Když se teď přesuneme do současnosti k aktuální Spartě, tak ta ukončila 9leté čekání na zisk mistrovského titulu. Přál si jí to a bylo to podle tebe zasloužené vzhledem k průběhu celé sezóny? Tak samozřejmě jsem jí to přál a jsem rád, že to takhle dopadlo, protože, jak říkám, strávil jsem tam kus života a ten, kdo tam nebyl, tak vůbec neví, o čem mluvím. A já jsem tam byl, měl jsem to štěstí, asi toho dodnes vážím a přál bych každému, aby dostal takovou šanci, jako jsem dostal já. A nemá to nic společného s Ostravou, takhle to prostě je. A když vezmeme celkovou tu sezonu, tak Sparta neměla dobrý podzim, všichni to víme, a možná využila toho, že naopak už to jaro neměla dobré jak Plzeň, tak Slavie, a naopak Sparta se soustředila na sebe. Neříkám, že hrála úplně koukatelný a nejlepší fotbal v České republice, ale body to přinášelo. Přinášelo to postupně i s trenérem Priskym, vytvořili, bych řekl, skvělou chemii v tom týmu, a to jde poznat na každém jejím vyjádření, ať už se to jedná člena realizačního týmu nebo každého hráče. A ono potom, když to takhle funguje, ta chemie v té šatně, tak ono se vám to potom zúročí na hřiště. Takže čekali na to a ve finále, když to takhle jako vemem, tak je to zasloužené. Jak hodnotíš právě dánského kouče Briana Priskeho, který už vlastně v první sezóně na Letné hned získal mistrovský titul? Seš toho názoru, že se tady konečně zlomí takové to pořekadlo, že zahraniční trenér nemá šanci v českém fotbale uspět? Já budu v to doufat. Já si myslím, že on je krásný příklad pro tohle, protože ono opravdu, když se Spartě nedařilo, tak si, když se podíváte, jaké měl vyjádření, on vždycky ten zápas pojmenoval tak, jak je. On nikdy se nepostavil proti vlastnímu svému týmu, že on prostě za ním stál, i když to nešlo, a věřil v ten úspěch, že prostě přijde, že to chviličku bude trvat, ale že to přijde. A on jenom jako všechno tohle, co jako předvídal, tak ono se to jako stalo. Ono se to stalo. A za mě sympatický trenér, který rozumí fotbalu, jde to vidět na něm, a ty jeho vyjádření, znovu říkám, u mě obrovské plus, a to, že dotáhl Spartu po tolika letech titulů, je úžasné. Jak vidíš šance Sparty v evropských pohárech v příští sezóně? Upřímně řečeno si myslím, že bude muset posílit, protože zase je to úplně jiná soutěž. Víme už i ty poslední kola na závěr ligy. Ze Sparty už nebyl to nějaký válec, jak se to říká, ale měli tam i trošku štěstí, kdy dávali goly třeba v 90. minutách nebo z penalt a tak dále. Ale když se podíváme jako celkově na herní projev a celkový ten kádr a konkurenceschopnost, ať už ty lavičky nebo ně, tak asi všichni cítíme, že Sparta bude muset být aktivní na přestupovém trhu, a pokud chce uspět i v Evropě, tak bude muset posílit.